jako od slova Kája a karamelka, protože já jsem Kája. A tohle video je uvítací na mém novém kanále. Moje hlavní postavy jsou tito tři koloušci. Inspirovala mě teda Míca Mícová. A aby to teda bylo jako takový trošku speciální video, jako můj první, tak tady máme menší příběh. Tak jdeme na to. Kde jsou? Už tady dávno měli být. Ahoj Míšo, tak už jsem tady. Kde jsi byla celou tu dobu? A vůbec, kde je Pinky? Promiň, ale musela jsem si ještě nalakovat kopítka. A nevím, kde je Pinky. Už ji vidím. OK, jsem tady. Super, tak už můžem vyrazit. Tady je to krásný. Fuj, to je hnus. Jupi. Tady je to nádherný, holky. Jo, až na to, že se mi asi slomí brzo kopítka. Než jsem si je lakovala. Holky, co blbnete, je to tady úžasný, nelejte si, jdeme skákat. Jupi. Pinky má pravdu, nebude se tady povalovat. Jsme přece na procházce. Holky, mě už bolí nohy. OK, co je? To je tak krásný. Pinky, pojď, pokračujem. Pinky. Dělej, no jo, furt. Dávej si bacha. Pinky. Tak tohle by bylo z videa asi tak vše, snad se vám líbilo. Určitě dejte like, comment, subscribe. Já se loučím a